Takže, dobře se bavte. Jestli máte na něco pořádně. Majko, koho jsem si vzala pro boha? Jestli má. Něco jsem si přibrala, že mám takový schopného chlapa. Nic pro tebe, přikládej. Tady je zima. A nebo na německy, víš, jak je to nebezpečné v dnešní době? Jsme snad našli, ne? Zima. Kdybych už byla v Německu nebo v Rakousku, koho jsem si to vzala? Nevíte, byl jsem dávno na západě, bych se svezla s nějakým Američanem. Jasně, nevíte, takového neschopného. Podívej se, jak se dopadla, podívej se. První, co bude, tak si koupím nové boty. Až se vrátíš do Rakouska, koupíš mi nové boty. Mlč a přikládej. Nikdo na tebe nebude. A vůbec zahraj něco z hře, ne? A to uvidíš a... Mein Gott, koho jsem si to vzala? Pro boha. Vidíš to? Vidíš to, co děláš? Češ, jak se bere, tady tohle. Česká výroba. Neschopné. Co je české, to je neschopné, to tam všechno. Dívejte, kamarádi, koho vedu. Utekl zvlášť. Kamarád. Tady chceš? Kde jsi ho vzal? Z nějakou patřiného? Našel jsem to. Z nějakého lákru řekl, vyhoď ho. Uvidíte se, že nesedíte si. Prosím tě, představ se nějakou průšvihu za vákru. Vyžeň ho. Vyžeň ho. Vyžeň ho. Co tady budeš dělat? Bude nějaký průšvih, měl jsem to zavšiveného lákru. Co mi do Rakouska, na západ. Vši, ale taky nám to dává obrát. Na západ. Dívej, našel jsem mapu. Jako to aspoň. Vyžeňte ho ven, co tady s ním budeme dělat. Jde s náma na západ. Kdo na ten problém? Máš na starosti celou rodinu, tak se zpamatuj laskavě a vyžeň ho. Udělej za sebe chlapa, ty slavoku. Vypadni odsud, budeme mít problém v průšvih. Já ho tady nechci. Hej, ona pomůže. Ty už si nepamatuješ, co bylo za války? Ty už si to nepamatuješ? To nezažila. Já jsem to nezažila. Tak to se mnou vyžej ho toho zmetka, já ho tady nechci. Z nějakého látku tekl? Kamarád, je to rodina. Potřebuji na západ. Já vím, všichni potřebujeme. Pomůžete. A Češi tady nejsou? Češi ne, neviděl jsem ho taky dlouho. Tohle jsem neviděl. Odejdi od nás, přineseš akorát smůlu. Ty to snad nevidíš? Nech to. Ty nedostaneš nic. Ne, ty se nemohou ven. Budeme mít akorát prošli díky němu, já ty tady nechci. A tebe taky nechci, ty jsi naprosto zbytečný. Podívej se, co děláš. Koho jsem si pomůžela? Co mi zpátky a tak dále, dívej se na ženu, jak je vděčná. Kde se zvedete zpátky, napij se kamarád. Ty ti zavšivení Češi jsou lepší než ty důlo. Vyžej ho odsud, dělej. Ticho, něco poslat. Prostě jsou blízko schovat. Schovej se, Kde se schovat? Jako zbraň. Máte něco v výplu. Co to tady je? Stík? Jste Češi. Počím vás se. Doklady. A co děláte tady na hranici? Vy nemáte doklady projít. Byli jsme se projít. A jak nemáte doklady? My jsme neměli měsce. Máme. Ježiška, Chcete tašce? cigarety. Cigarety. Podejte mi. Není papíru. Stůj na místě. Není papíru, není ničeho. Jak je? Šli jsme jenom na výlet, nemáte vůbec důvod, abyste nás toho tak obtěžovali. My jsme Češi jako vy.
Máme dobře. Neběžte na nás. Co je to batohu? Jídlo. Podejte mě. Jenom jedna. Já jsem podat. To si vyprošuju takové jednání. To jsem nezažila. Ani ti zavšivej nedosáci se nechování. Úplně si, že? A jak jste se chovali vy za války? Já jsem se když špinovat, to se Na 38. a běž do řady. Byli pěkní Češi. No ani jste nenášli. Co tam je na oblečení? Jediné, co máme. Stůj tam, kde jsi. Co děláš? Jsi normální, co s tím budeme dělat? Co s tou dělal? Co s tím budeme dělat? Teďka není rozsvětlit. Hned tam. Káži, tu si! Tady ten. Dávej. Tady ten. Ticho. Hej, Trudy. Co děláš aspoň? Doktora. My tě ošetříme, neboj. Ježišmarja. Uklidni se, chlapče. Pojedeme je. Pojď. Vemte si ho. Vem ho. A jdem. Běž. Ven, jde ten transport, jak ti je. Tak. Zatovat počítání, jdeme bez září. Tak a to už jsme si já. Děkujeme. Doufám, že jste nám neodluchli. My na vás, když tak jako na prohlídkách budeme trochu víc křičet. Pánové a dámy, pojďte za náma. No, pojďte. Tady ti za to všechno můžou v podstatě. Pojďte. Tak. Pokud chcete, můžete si vyfotit, můžete si pohledat nějaký náboj nebo něco dětí. Takže klidně běžte za nima, my se pokojáte na ty pušky a na ty pistole, my to zatím odbírají ze země. Běžte, nechcete?